Zdravíme vás, přátelé a kamarádi, u dalšího dílu naší motorkářské výpravy za vínem. Minule jsme skončili u toho, že ubytování, kam jsme dorazili, nakonec nebylo pro nás. A proč? Z jednoduchého důvodu, měli plno. Ale majitelé se nás naštěstí ujali a nabídli nám druhé ubytování, které bylo přímo u nich doma. Byli to otevření a příjemní lidé. Díky tomu z toho nakonec vznikl zážitek, na který jen tak nezapomeneme. No ale teď už vyrážíme směr domov. A tady projíždíme kolem dalšího vesnického vinného občerstvení. A protože ho nám doporučili samotní majitele, tak je jasné, že se sem určitě podíváme a ochutnáme něco i příště. Tady jsme se zastavili podívat se na minizoo ve Starém Městě. Byla to taková malá, ale příjemná zastávka na cestě. Ideální místo na krátké protažení a trochu zpestření výletu. Další naší zastávkou měla být retro cukrárna v Hnutěnících. Bohužel měli zavřeno, ale podívejte se na tu nádheru, co tady nabízejí. No nic, aspoň máme důvod se sem zastavit i příště. A zde už přijíždíme k větrnému mlýnu v Kuželově. Tenhle mlýn je opravdu unikátní. Postavený byl v roce 1842 a patří mezi poslední dochované větrné mlýny holandského typu u nás. Dnes je z něj krásně udržované muzeum, kde se můžete podívat nejen na původní techniku mletí obilí, ale i na expozici o životě na Horňácku. Rozhodně stojí za to se tu zastavit a nasát tenhle kus historie.
teď přijíždíme k motorestu Štěpán. Určitě doporučujeme se tu zastavit a dát si něco k snědku. Vaří tady opravdu perfektně. Ideální místo na pořádné jídlo po cestě. My jsme si zde ale dali jenom polívku, protože nás čekají po cestě ještě bramborové placky. A kdo už tu někdy byl, určitě poznává, že právě vyjíždíme do Luhačovic. Luhačovice jsou největší lázně na Moravě a proslavili se hlavně svými minerálními prameny, které se používají k léčbě dýchacích cest a trávicího ústrojí. Zde projíždíme kolem dřevěného městečka v Rožnově pod Radhoštěm, ale o tom až někdy příště, to si zaslouží vlastní zastávku a povídání. No a nyní přijíždíme k restauraci Maralák, vyhlášené místo, kde jsme si původně chtěli dát bramboráky. Ale nakonec nás nabídka úplně nezaujala, tak jsme se rozhodli pokračovat dál na ověřené místo. A tady už jsme u restaurace Hájenka v Těrlícku. Pokud chcete ochutnat ty opravdu luxusní a vyhlášené bramboráky, určitě se tu zastavte. Nebudete litovat. Tak ahoj a zase příště.